Bůh. Tomu jsem přestala důvěřovat už dávno. Dřív jsem se k němu modlila. Prosila, aby mi pomohl, aby něco udělal. Cokoliv, co změní můj život. Pak jsem pochopila, že Bůh to za mě neudělal. Ale už bylo pozdě. Můj program je, a já to netajím, že otázku německou musíme v naší republice vylikvidovat. Janíku, nesmím se s tebou bavit. Protože jsi Němka. Tihle ti hrdinové, co celou dobu války pracovali pro Němce, kousek po kousku skládali zbraně pro Wehrmacht, se stali největšími domobranci. Domov není tam, kde vyrůstáš. Domov je tam, kde tě lidi vítají, když vejdeš. Vzali nám budoucnost. Minulost nás pronásleduje a je pořád přítomná. Ono to s mámou nikdy nebylo moc lehký. Prý Brno by se jí mělo omluvit. Ale proč? Za co? Teď já jsem s tím neměla nic společného. Protože jsme se narodili do špatné kolonky. A ti, které bych mohla obvinit za to, že mi zničili život, nejsou. Kill me.